Přeji pěkný večer. A já teda se budu jako cílit. Já moc děkuji tomu Petrovi, že fakt jako uvedl ty okruhy, které jsou v tom zemědělství a vůbec jako v kultuře venkova podstatné a jsou utvářejícími silami, které prostě dokud se nezačnou utvářet jinak, tak to zemědělství prostě jiným směrem nepůjde. Já se teda zaměřím na to, jak pěstovat biodynamicky, jak zní jakoby téma tohoto večera, abych ho doplnil. Mám tady něco, co jsem tak jakoby, abych dostal tomu, co bylo v úvodu o mně napsáno, že jsem člověk, který pracuje se slovem. Tak já tady mám za Petrovy přednášky, jsem tady si napsal takovou básen, tak bych to jako uvedl. Pustíš mě. Pardon. V luně něžnosti povstává síla života a prostor milosti země proniká jistota, což důvěrou k stálosti prostor milosti naplní a živost živoucí živě prostorem milosti zavoní a vůně pronesená zemí, která jako žena úsměvem zazvoní a naplní živoucí prostor milostí zemskosti, posvěcenou zvonivým smíchem života, kde silná jistota proniká vším, osvěceným sluncem zřeným a lidským okem zachyceným světlem uviděným svět. Překrásný květ, živoucí milosti země a promlouvá ke mně a k nám, krásou životem zažívám, lidskou živost krásy, zemi rozkrývá si, péči lidských rukou, v níž srdce tepou, promlouvají, péči zemi dají, spolu společně rozjímají, zemi rozkrývají, spojenými srdci v péči o zemi, smysl spojený v srdci, srdci spojení se zemí. Tak to je... Tady. Vzniklo. Tady Petrovi můžete poděkovat, že jsem tak jako si tak psal, jsem měl čas. To je spíš shrnutí jakoby to, co znělo ve mně. Ale jako takový úvod k tomu, co je jako podstatou země, což mi přijde, jakože je tam opravdu ten člověk tím, co utváří tu zemi, což vidíme všude, jako ať už v jakémkoliv druhu péči o zemi, tak je to ten člověk, který v tuhle chvíli opravdu dominuje a opravdu se svým konáním nějakým způsobem snaží tu zemi spíše znetvářet, nežli utvářet. A o tom Petr řekl dost. A já teda mám ten úkol, který se si tenhle ten večer klade. A to je, jak pěstovat biodynamicky. Tak já něco řeknu o sobě. Já se jmenuji Jaroslav Lenhardt a žiju v Camp Hillu v Českých Kopistech. A jsem spoluzakladatel Svobodného statku na Soutoku, který jsme založili kvůli tomu, aby se staral o zemi. A je to vlastně nezisková organizace, která nevlastní půdu, která se o ní jenom stará a má ji pronajatou po dobu své existence, dokud bude naplňovat cíle a poslání, které si předsevzala. A ten náš svobodný statek vlastně má hlavní dva cíle, a to je utvářet ten svobodný statek na Soutoku a znovu utvářet postavení zemědělce ve společnosti. A druhý cíl je samozřejmě to naše samozásobitelství, neboli naše společenství zásobovat tím, co pěstuje. A to se nám nějakým způsobem teďka daří, já vám to trošku přiblížím. My hospodaříme, nebo já jsem dostal do rukou asi 10 hektarů, z nich jsme hospodařili jenom na 1 hektaru a postupně se nám dařilo každým rokem navýšit tu výměru o těch 100%. A
vlastně jsem byl postaven v tom prvotním před to rozhodnutí, jestli budeme terapeutická zahrádka, která se bude snažit jenom o samozásobitelství, anebo jestli budeme zemědělství, které jako bude se snažit o nějakou větší prostě to pěstování, které půjde k lidem. Takže to jsme se teda nepohodli s mým spoluzahradníkem. Já jsem nastoupil 2009 do našeho podniku, dá se říct. A to bylo fakt velmi malinké, jako velmi takové v plenkách a takové, jakože to mělo takovou produkci, která jako nepokryla ani náklady, jako které jsme měli s tím spojené. A tím, že to nepokrylo to náklady, tak já jsem si řekl, OK, tak ale musíme navýšit tu obhospodařovanou plochu. I jsme prostě měli pořád v rukou těch 10 hektarů, které se nám staral Karel Tachecí, jestli znáte to jméno. Tak ten se nám staral až do loňského roku o všechny ty naše zbylé polnosti, které jsme nezvládli obhospodařit. No a já jsem si vlastně do toho vínku vlastně položil v tom roce 2009, že prostě bychom se měli postarat o to pole, které máme. To je takový jednoduchý cíl. A, no. Působíme v Českých Kopistech, což je vlastně jedna z nejúrodnějších oblastí v Čechách. Je to zahrada Čech, která vlastně se táhne od té Porty Bohemiky, když to vezmu pospátku po celém tom Labské kotlině, až vlastně tam někde za Hradec Králové, kde končí vlastně. A to naše pole je vlastně velmi, velmi krásné a velmi úrodné i tím, že je v bývalé deltě, nebo v deltě Ohře, tam se vlastně všude poléta rozlévala ta naše milá Ohře. Proto se jmenujeme i Svobodný statek na Soutoku, protože jsme vlastně na Soutoku staré Ohře s Labem. Takže je to velmi krásný kus země, takové velmi úrodné a já jako z hlediska bonity, já mám na těch 10 hektarech mám od těžké země po lehčí zem až po velmi lehké písky, které jsou tam vlastně velmi, velmi časté. I na těch 10 hektarech máme vlastně na jedné části jílovitou půdu, jedné podloží a na jedné části pískové, takže vlastně z hlediska 10 hektarů úplně jako bohatství obrovské. Že prostě to se většinou máte prostě jedno podloží na stovkách hektarů a prostě tam je nějaká i výška ornice daná většinou už jako předem. Než to my tu ornici máme taky různě prostě na těch, jak to byla prostě delta, tak to tam prostě bylo velmi, velmi různé. A velmi dohloubky, třeba u nás na zahradě já jsem kopal pařníky do metru a půl a to byla pořád jakoby velmi jako černá, jako úrodná ornice, takže já pocházím z Valašska a ty české kopisty jsou pro mě jako... Ti lidé prostě mají takové motičky z takových plíšků a to u nás prostě kované motiky, které připomínají spíše krumpáč a tak. Takže já jsem z takového velmi chudého kraje přišel do téhleté bohaté oblasti, kde prostě ty statky jsou velmi rozlehlé, velmi velké, už vlastně do 16. století jsou to velmi bohaté vlastně oblasti. No a já jsem ještě tak jako k mojí cestě, já jsem v roce 2006 nastoupil do Kopist jako pomocný zahradník k Radomilovi Hradilovi a on měl tu vlastnost, že velmi málo hovořil a velmi spíše konal a nechytal mě za ruce, takže jsem vlastně, za to jsem asi vděčný jako nejvíc, že prostě mě nechal dělat chyby a mohl jsem prostě konat, aniž bych za to nesl odpovědnost, což je velmi příznivá situace pro to, abyste se mohli něco naučit, že máte nad sebou člověka, který jako to umí, protože to je jakoby vlastně nejtěžší, co je na vedení lidí, nechytat je za jejich chyby, ale prostě hledat cestu, jak prostě se oni můžou vlastně skrze ty chyby jako to naučit. No. Sám teďka prostě narážím, že prostě sám to opravdu neumím. Ale tohle to bylo i to, že mě to jako hodně naučilo. Za prvý to byla pro mě velká škola si s ním projít tu sezónu. A za druhé já jsem ho pak stěhoval. Takže já jsem
jako tam nastoupil, aby mu pomáhal, a on prostě pak jako odešel vlastně v době, kdy já jsem tam ještě chvíli zůstával, ukončoval tu sezonu. A já jsem v tu dobu tam nemohl zůstat, prostě to nebylo možný, ale zůstala ve mně jako taková jako odpovědnost za tu půdu. Taková asi velká odpovědnost, aniž bych si ji uvědomoval. A v roce 2009, kdy jsme se s ženou rozhodli, že půjdeme pryč z biodynamického statku na Foštu, kde jsme působili rok, a tak jsme se rozhodli, že půjdeme do těch kopis, hlavně kvůli tomu, že já jsem prostě cítil velmi silný vztah k tomu zemědělství, které v těch kopistech vlastně nikdo nijak nerozvíjel, že to tam zůstávalo v takovém statusu quo, jakoby. To nešlo dál, nešlo to ani míň. Tam byl ten náš milý Karel Vidla, který měl asi ještě o kousek větší ruce než já, ale on měl takové prostě krásné, jako takové fakt jako lopaty. Prostě Karel Vidlák, jak si představit, jakože fakt byl moc krásný, ale on prostě měl ještě hospodářství v hlavě a na půl úvazek jezdil do těch kopis a prostě to nebylo možné jako vůbec zvládnout. Hlavně to nebylo možné rozvíjet. On to teda udržoval v nějakém stavu, ale nebyl schopen to rozvíjet. No a já jsem se prostě rozhodl, že půjdeme tam teda s ženou a od té doby vlastně tam hospodaříme. Já to říkám hlavně proto, že já nemám za sebou žádnou zemědělskou školu, žádný zemědělský jako dogmata, což mi bylo velkou svobodou v tom, co jsem dělal. Je spoustu věcí, jako třeba pěstování sazenic, nebo pěstování bylin, nebo spoustu prostě věcí, které v té zemědělské praxi, kdybych měl to vzdělání, tak bych si pětkrát rozmyslel. A teď už bych se do toho znovu nepouštěl, třeba když už vím, co to všechno obnáší a co to třeba pěstování sadby v zelenině je. Lidská ekologie je prostě bláznoství a málo kdo se do toho pouští. A v těch podmínkách, které jsem to začínal, tak prostě to bylo fakt vlastně holé šílenství. A jak jsem to koukal od těch sousedů, já jsem se velmi, velmi naučil, nebo vlastně měl jsem jediné spojení s tím krajem, jsem měl skrze ty sousedy, skrze ty lidi, kteří se tam narodili. Jak jsem tam přišel a neměl jsem tam kořeny, tak to bylo pro mě velmi velké hledání a vlastně několik mnoho let, vlastně asi dva, jako vlastně až do té doby, dokud se nenarodil mě syn tam přímo v té vesnici, dokud se mi narodil Jiří, tak do té doby jsem byl vlastně odkázán na zprostředkovaný vztah k té zemi. Že to vlastně nemůžete získat, dokud se tam nenarodíte. Jako fakt to nejde. Prostě nejde to. Hop. A máte prostě o té krajině vědomí. Prostě můžete si o ní načíst, co chcete. Prostě stejně to tady, jakoby vám to je na nic. Prostě ten vztah jako se rozvíjí postupně a rozvíjí se nejlépe skrze narození. Jako skrze to, že prostě se narodíte do té krajiny a vyrostete v ní. To je ideál. Proto byste získali krajně jakoby hřejivý, vřelý osobní vztah, na kterém pak můžete založit to hospodaření vlastně. A ideálně ještě, když se učíte od někoho, kdo ten vřelý vztah má. Což jakoby já jsem vlastně ten můj soused, kterého vlastně já velmi vlastně silně konvenčně hospodařící zelinář, ale vlastně je to velmi malinké zelinářství a kdybyste ho potkali tam na trhu, tak byste byliny, byste fakt jako docela široký sortiment zeleniny. A tenhle ten člověk ještě choval ovce a prasata a je fakt takový, tak skrze mě jsem několik let vlastně jsem vždycky k němu přišel, tak stál a kouřil tu Spartu a jsem tak vlastně ani nešlo o to, co povídal a nešlo o to, co do mě tlačil, ale šlo o to, že vlastně mluvil a že hovořil a že vzpomínal a skrze tenhle ten proces já jsem se velmi silně vlastně spojil s tím jeho zažíváním a to mi dlouhou dobu vlastně pomáhalo vůbec k té krajině získávat vztah. Takže tohleto je velmi důležitý aspekt, jak vlastně pěstovat biodynamicky. Takže vlastně musíte poznat život v té vesnici, život v té krajině, život, který vás předcházel, byl život, který vy vlastně dostanete do rukou. A to je život jak kulturně lidský, tak ten život té krajiny a ten život té krajiny se určuje z hlediska toho poznání jak těch půdních vlastností, což
pak jako má to vzdělání smysl, že v tomhle jsem hodně dlouho plaval a musel jsem si to jako vlastně sám zkusit vlastně rukama, dostat to do těch rukou. A pak vlastně, jak je ten váš kus půdy postavený vůči ostatnímu celku, vůči ostatním vlastně vašim sousedům, jak je postavený vůči světovým stranám, jak je postavený vůči vodě, jak je postavený vůči zemskému elementu, nebo jaká tam prostě ta zemská souvislost, jakým způsobem je tam přítomen ten princip tepla, protože jak je to postavené vůči slunci, kde máte vlastně, třeba máme to teplo obsažené všude. Já můžu pěstovat artičoky, já můžu pěstovat papriky, já můžu pěstovat cokoliv. Vlastně více mi skoro kdekoliv na tom poli, aniž bych měl strach, že tam bude takový nedostatek toho tepla, aby ty rostliny vůbec nemohly růst, což třeba u paprik kápí, jakoby to prostě musíte ve skleníku pěstovat, jakoby, že není pěstování kápí. Nevím vlastně o nikom, kdo by pěstoval kápě na volném prostředí. Pěstují se papriky polní, ale kápě se pěstují vždycky ve sklenících. A já z hlediska své nevědomosti už léta pěstuju papriky kápě jako v polních podmínkách. Ale to se mi třeba vůbec nepovedli. Jako, třeba předloni se povedli výborně, ale jako, že to jsem ještě neviděl, že pěstuju papriky kápě jako v nevhodných podmínkách. No, jenom jako takový drobný, jako, abyste pochopili, že vlastně fakt jako jsem udělal jako desítky chyb v tom procesu pěstování a z hlediska toho zelinářství víceméně si myslím, že teď už se mi dosáhlo určitého jako kumštu, který jako by mám jako v rukou a jako nemám to ani tak moc v hlavě, jako že já většinou ani o tom nemluvím, co dělám nebo co budu dělat. Jako, že pak to akorát dělám nebo určuju, že to někdo bude dělat. Ale že jsem z toho nedošel nějakou teoretickou logickou metodou, ale spíš jakoby fakt jako dlouhodobým vytvářením vztahu vlastně k těm lidem a k té životní souvislosti toho pole a pak jako tím způsobem pokus omyl. No. Takže jenom tak, jako abyste měli ten pojem o tom živoucím organismu, tak a pak je vlastně ten dynamický, to jsou ty souvislosti sil a tam je vlastně práce na sobě. Jakože bez práce na sobě vůbec nelze mluvit o tom, že by člověk byl schopen tuto vnímavost pro ten svět sil si vytvořit. Že si vytvoří vnímavost právě pro to, o čem jsem vám hovořil, a to je taky vlastně svět sil, jsou ty elementy, nebo nejzákladnější podstata, s kterou člověk jako pracuje, kterou v těch rukou má jako zemědělec. Prostě ta země, voda, teplo a vzduch. Jo? A tyhle ty elementy, to už se dá taky nazývat jako síly, ale ještě jsou tam určité síly, které třeba s kterým ani já nedokážu svou vnímavostí až tak dobře pracovat. Spíše vidím určité aspekty nebo určité probleskování v těchto těch elementech jakoby do toho světa života. Ale jako, jak mluvil Petr o těch preparátech jako velmi zdlouhavě a velmi spíš jakoby odborně, jakoby pro mě to bylo velmi jako zajímavé, ale jako pro lajky já mám takový příměr, že vlastně ty preparáty jsou určitou esencí, určitou substancí, která právě že má přímý vliv na ten elementární svět. Třeba ten roháček, jak o něm mluvil, tak to je svět vody a svět země. Jakoby. A tyhle ty světy vlastně k těmhle těm světům, té rostlině, dejme tomu potom mnohem lépe, nebo ta rostlina pak má k ním mnohem lepší přístup, mnohem lepší vztah. A vlastně o ten vztah vlastně jde. Vlastně to je základ toho, jak pěstovat vůbec, tak je vytvoření dobrých vztahů v tom svém organismu. Takže to je vlastně i jako ta soběstačnost vlastně je, že vy máte dost sami v sobě toho, co ten organismus potřebuje. A to samozřejmě jakoby, jak už kulturně, sociálně, tak substanciálně,
anebo prostě životně, jakože třeba našemu organismu opravdu ty krávy chybí, jakože je to, jako já cítím, prostě my kupujeme hnůj jako konvenční. Ale to, že mu chybí, je způsobené tím, že vlastně nemáme dostatek sociálního aspektu k tomu, aby vlastně se někdo o ty krávy postaral. Takže jsem v tom velmi opatrný, abych vlastně nenaložil tomu sociálnímu aspektu našeho zemědělství tolik, pod čím by vlastně celý ten organismus hynul. Zajímavá skutečnost třeba, která se, že vlastně po 7 letech říkají ekologičtí zemědělci, že se děje určitá změna, že třeba spálí o 1/3 méně nafty nebo tak, tak nám se stalo to, že se nám podařilo poprvé po 7 letech vlastně vůbec fungování zemědělství v Kopistech, tak to pole vyplet. Jakože je vyplet. Takže vlastně úplně sociální aspekt, jakože měli, nebo jsme si dovolili, nebo jsem si prostě dupl a prostě měli jsme dostatek lidí na to, aby jsme prostě nainvestovali do nich a měli jsme dostatek lidí na to, aby jsme to zvládli. A to je prostě úplně jiný aspekt po těch 7 letech, než by člověk očekával, že se změní třeba půda, to stane se jinak růst. Jinak v tuhle chvíli jsme jedno z největších ekologických zelinářství v republice, jakože produkujeme jako desítky tun zeleniny, děláme zpracovatele asi 2, jakoby tady v republice, děláme vlastní bedínkový systém, děláme odbyt do nějakých zdravých výživ tady v Praze a tak, děláme regionální bedínkový systém, pak dodáváme do velkého obchodu, jako děláme fresh bedínky, což jsou tohle chvíli náš největší odběratel, vlastně jich jako trochu největší český dodavatel. Pak děláme country life, děláme bio-nebio, jakoby tyhle ty velký. S bio-nebiem jsme třeba vytvářeli produkty, jakoby vlastně přímo našeho statku, jsme vytvářeli třeba brambory balený a tak. A taky jsme tam udělali chyby, jsme balili velmi raný brambory velmi brzo. Takže se dostali k zákazníkům už trošku nahnilý a tak. Takže v této marketingové sféře se tak pohybujeme. A zároveň se snažíme, nebo jsem se dlouho snažil osobně nalézt nějaké mezilidské jako styčné body, které by trošičku začínali to tlačit jiným směrem, než kterým je to všeobecně tlačeno v tom bio obchodě, nebo tady v tom biosvětě, tak už je tady fakt jako velmi silně přítomný ten aspekt té konkurence. A já jsem před lety jako to velmi začal cítit i mezi jako zelináři, mezi vlastně lidmi, kterých si velmi, velmi vážím, že já jsem vlastně do toho zahradnického přišel jako spotřebitel a vlastně mám to pořád jako v sobě jako velmi silný aspekt. Jakože jsem takový spíš bio vlastně spotřebitel, dá se říct, neboli bio podporovatel, že moje žena dělala v Hnutí Duha v té sekci ekologické zemědělství. Já jsme jezdili velmi nadšeně ve velmi raném našem vztahu a pořádali jsme ty exkurze na ty zelinářství a do proby a jsme teda působili v Olomouci, že na Moravě. A takže velmi silně i tenhle ten aspekt je ve mně přítomný. A díky tomu, že jako vlastně to hospodářství naše je takový velký, tak jsem měl i jako spoustu jednání s těmi, nebo spoustu několik jednání s těmi řediteli těch velkých společností, nebo těch našich kvázi velkých, protože my jsme velmi malý trh, jako by z hlediska třeba Evropy nebo Německa. A takže na tom našem malém písečku stejně ti lidé, kteří prostě to drží v rukou, tak mají za to, že prostě když dělají stejný produkt, takže si tím lezou do zelí. Přitom právě ta věc, kde ti lidé dělají stejnou věc, tak v tu chvíli mají společnou věc, na které můžou pracovat. A to mě vlastně to do dneška to nejsem schopen vlastně pochopit ze svého myšlení, protože vlastně to samé se snažíme vlastně udělat. Jsem několik schůzek i těch ekologických zelinářů, protože
jako ten biodynamický svět u nás je velmi malý a třeba z hlediska zeleniny my nemáme vlastně s kým spolupracovat jako na celorepublikovém odbytišti ekologické zeleniny, tak my jsme jediný velkoproducent biodynamické zeleniny jako u nás. Jakože to není, že bych si mohl vybrat nějakého partnera, který mi dodá, my překoupíme ročně, já nevím, 30 tun zeleniny překoupíme. Jakoby. A takže prostě máme partnera v Sasku, jako jakoby v Mali, či jako do Saska dodáváme naši zeleninu. A právě, že jsem se snažil hlavně v tom ekologickém zemědělství, nebo úplně klidně i v tom konvenčním bych se snažil. Ale ani tam vlastně ty snahy nebyly, třeba se založil v Litoměřic Ovozel, to bylo taky jako sdružení, jakoby družstvo vlastně zelinářů, a vlastně se mezi sebou tak porafali, že vlastně do dneška to jako nefunguje. Takže a vlastně tyhle ty snahy i u nás, jako nebo u mě, že prostě jsme se sešli jak velkoobchodníci, tak jsme se sešli zelináři a snažili jsme se třeba, že bychom vytvořili nějaké společné PR nebo jako společný obraz toho ekologického zelinářství a pak bychom společně jakoby se postarali o odbyt, protože vlastně to byly vlastně styčné body, které jsme jako zelináři jako řešili. Takže ty problémy jsme řešili vlastně ten odbyt a problémy jsme řešili jako zpracování. A zpracování víceméně jsme se shodli na tom, že bychom si rádi pomohli, ale spíše informativně, ale s tím odbytem, že prostě by všichni potřebovali pomoc. Ale vlastně nikdo neměl už kapacitu k tomu, aby se to dál rozvíjelo. Takže když jsem se jakoby díval, kam to můžeme společně vést, tak jsem vlastně nenašel nic jiného, než že to budeme dělat my. A pak oni vlastně se k nám můžou připojit se svými produkty. Ale to vlastně pak není spolupráce. To je práce jednoho, který vlastně pracuje pro, dejme tomu, svoje vyšší cíle, které pak jakoby můžou naplnit jako nižší cíle jiných. No. Takže tyhle ty snahy takhle zatím jakoby stagnujou, že my se o to určitě budeme snažit. Uděláme asi v zimě možná nějaké setkání. Zase si to jako aspoň, já jsem si říkal, že aspoň loni jsme třeba udělali exkurzi do toho Saska k těm našim dvou partnerům, aby viděli, že tam, že v tom Německu to prostě funguje. Oni, jak říkal Petr, ta vytrvalost, jakože to, nebo vliv, já bych to možná nazval i věrnost, jakože oni se rozhodnou podporovat určitou ideu a pak tomu jsou schopni zůstat být věrní jako několik desítek let. To je německá vlastnost. To oni mají jako vlastnost v národě. A to my prostě nemáme. A když ji někdo jakoby najde v sobě, tak na ní musí pracovat, vlastně duševně pracovat, aby v sobě měli. Jinak vlastně jsme takový přelítavý jako národ, a to vidím třeba i u našich zákazníků, máme prostě 500 jako lidí, které obesíláme vlastně s našimi jako nabídkou našich produktů, a ty produkty vlastně jsou víceméně za velmi nízkou cenu, ve velmi vysoké kvalitě. Ale samozřejmě není to dotažené jako obchodně, to jako na tom pracujeme. Ale jakmile bychom to zase dotáhli obchodně, tak zase by mi přišlo jako reálný, že jakmile to bude obchodně fungovat, tak bych navýšil i hned jakoby zase cenu. Takže pak už by vlastně nedostali to, co dostávají teď v takovémhle poměru. No ale jakoby, že ti lidé vlastně vůbec nejsou z toho, i když vlastně bereme jako cílovku, že se zaměříme na lidi, kteří by nám měli být blízko, nebo lidi s antroposofickým zázemím, nebo lidi na Valdorfské školy a na Obec křesťanů, a prostě spíše směrem k lidem, kteří by s námi vytvářeli společenství, nebo lidi, kteří by měli mít blízko k tomu, co děláme, měli by jakoby vnitřně nést spoluodpovědnost za to, co my neseme. Takže kdyby se podívali pak jako na ten náš web, na ty naše cíle, takže by řekli, jo, to je to, jo? Jako, to je to, co hledám, to, co chci ve světě podpořit. Jakoby, a jakmile by prostě tam tohle zaznělo, rozhodli by se a šli by do toho a prostě byli by stali by se našimi zákazníky. A ne,
ne jako zákazníky, kteří by hledali produkty, ale jakoby uvědomělými spotřebiteli, kteří by prostě nesli společně s námi jako ten náš kus země, který prostě dá se říct, že je vysvobozený z toho všeobecného otroctví a může svobodně přinášet plody člověku, za které mu někdo jako děkuje, za které prostě jako může někdo vyjádřit vděčnost, za které prostě může někdo chtít jako poděkovat. A to je vlastně i náš cíl, jakože třeba toho našeho jako malou obchodu. Ani ne, jako nás neživí malou obchod, jako ty bedínky jsou jako velmi náročný, jako z hlediska jako prostě toho obchodu, to je prostě velmi náročná věc. A i z hlediska osobního, prostě pořád musíte něco řešit. A k tomu prostě pořád děláte chyby nějaký, takže pořád musíte něco řešit. A dotáhnout to do nějakého stádia. A vlastně je to, já nevím, jestli to má třeba 5% našeho obratu, jakože vlastně nic. No, abyste jako měli ještě pro představu jakoby tomu obratu, jakože my jsme přes léto teďka museli dělat 100 000 týdně, jsme museli otočit jako v té zelenině. Což byla, já nevím, jestli si dokážete představit, 100 000 zeleniny. Jakože ještě za velkou obchodní ceny, že to nejsou ceny, které vy vidíte v krámu, jako u těch, to jsou vlastně většinou ty ceny, které vy vidíte v krámu, tak jsou naše ceny plus 100%. Plus 100%, no, většinou. No. A já si myslím, že ty naše ceny plus 100% je taková cena, kde já bych to byl, za kterou kdybych to prodával, tak by to naše hospodářství bylo udržitelné. Udržitelné. Jako neprosperující. Udržitelné. Že bych tam mohl vyvíjet ty věci v té krajině, mohl bych prostě investovat do toho statku. A za takových 10 let si myslím, že by ten statek jako tak postavil, aby, jak říkal Petr, mně přišel teda jako hodně vysoký idealismus, aby se to dělalo poctivě. Jakoby, jako to ekologické, jenom to ekologické zemědělství dělat poctivě. Jako třeba v tom zelinářství, to jako nevím o nikom, kdo by ho v republice dělal poctivě, jakoby, a měl z toho zisk. Že i... To asi vysvětli, tohle vypadá špatně. No prostě to je jednoduché, to je vysvětlit. Prostě ta cena zeleniny je tak nízká, že prostě já za to nejsem schopen dát náležitou hodnotu tomu, co dělám. Prostě nejsem schopen si zaplatit dostatek lidí, nejsem schopen si zaplatit dostatek jako technologie, nejsem si schopen zaplatit dostatek jakoby toho, co bych tomu potřeboval. To je jako všeobecný problém zemědělství, že prostě nemá dostatek hodnot k tomu, aby dávalo přidanou hodnotu tomu, co dělá. Jako přidanou hodnotu, protože to samozřejmě jde to udělat jako nezbytně nutné. Ale třeba i to nezbytně nutné je v tuhle chvíli natolik nutné, že třeba květák se některý běh se prodává pod to nezbytně nutné, že oni to vypěstují za 20, třeba za 19 korun a někdy ho musí prodat za 15. To u brambory to třeba letos jako úplně celoplošná věc, jakože letos se prodávají brambory pod cenu, za kterou se vypěstují. Za korunu 50, za korunu 70. Pro mě u toho květáku je to třeba proto, že vám třeba zešlo... Já nemluvím o nás, já mluvím o konvenci teďka. Jo. My si svoji produkci prodáme za cenu, za kterou ji chceme prodat. My nemáme problém s odbytem. Ale jakoby i ta cena, za kterou my prodáváme květák jakoby do velkého obchodu za 40 korun. A jako já si myslím, že jakoby holé náklady na jeho pěstování jsou okolo 80. Jako ohle náklady, které... Já nemohli prodáte jakoby za tu cenu, co jste říkala. Podle toho, co jste říkali předtím, tak jsem nějak zpět... Dá se nakoupit květák v biokvalitě za 23 korun z Itálie. I s tím, že ho, za 23 korun, že on ho nakoupí. Že já jsem nakupoval italský květák mimo sezonu v březnu za 25 korun. Takže jakoby, já jsem jako v té situaci, že prostě já to nejsem, jakože musím regulovat ty svoje ceny tak, abych jakoby, to byla samozřejmě nejvyšší cena, za kterou já to jsem schopen prodat, ale abych to prodal.
abych jakoby těm svým jako zákazníkům i umožnil to prodat, protože já samozřejmě na nich jsem závislý, já jsem rád, že to dělají a že to oni umí prodat. To taky není běžné u nás v České republice umět prodat biozeleninu, že když se podíváte na tu zeleninu, co je v Interšpáru, tak to tam leží. To jsou ležáky, zelené brambory, prostě tam. To je tak přemrštěná ta cena, kterou prostě to pan Štěrba, že to vlastně nakoupí z Itálie za cibuli za 8 korun nebo za 10, a ta pak v krámu 3 čtvrtě kila stojí 49 korun. Prostě kde jsme? Jakoby s tou cenou. No a tak o tom bychom se mohli bavit dlouho. Jako cena vůbec jako odbyt jakoby zeleniny je velmi náročný. Možná tady se bavil o tom biodynamickém zemědělství, já to beru tak, že třeba aspoň v Německu, kde je to braný jako vyloženě jako hodnotově, bych to bral jako bio, a tohle to ještě plus jako víc, jestli teda ne. V Německu už je ta kvalita oceňovaná a u nás asi zřejmě to proto ta značka nebo vůbec. Ne, tam je tam je dotažený způsob pěstování do takové industrializace, že pak oni samozřejmě vypěstují tu mrkev za desetinové náklady, nežli mám já. V té biodynamické kvalitě. No. Tak když použijete velký vyhorávač, který sklízí jednu tunu za čtvrt hodiny a já za čtvrt hodiny v 8 lidech sklidím 2 bedinky, tak jakoby, už jako jenom tohleto porovnání. A oni mají velmi, velmi dobře zvládnutou mechanizaci, velmi velké stroje, velmi jako nějaké sofistikované způsoby jako hrubků a pleček, a oni prostě vůbec neplejou často, nebo plejou jednou jako v řádku, ručně, já pleju 5x. Ale já si nemyslím, že to je z mé strany, to není, jako já samozřejmě už to umím, jak kdybych chtěl, tak už to umím dotáhnout do téhle ty jako roviny industriální, ale já nechci. Jo, už. Jakože v naší výměře já bych uměl a i bych se dokázal sehnat prostředky na to, abych si to zaplatil tyhle ty stroje a i bych s tím asi uměl zacházet a i bych to uměl jakoby, pak jakoby produkovat takhle. Ale jako není to cílem našeho hospodářství. Je to cílem ekologického hospodářství v Čechách a stačil by jeden takový podnik o 25 hektarech, který by celé naše biozelinářství převálcoval, neboli sestřelil by ceny. My máme pořád ještě o polovinu vyšší ceny, nežli jsou v Německu. Ale vemte si německé platy, nebo kde oni mají. Já když nakupuju zeleninu z Německa, mi se to pořád ještě vyplatí ji tady prodávat. Takže jako když já nakupuju ze Saska, jakoby přímo od zemědělců, tak já to nakoupím za cenu, která je výhodná i pro ně, i pro mě. A oni tam prostě třeba prodávají mrkev za 50 centů do toho velkého obchodu. A já je prodávám tady do velkého obchodu za 30 korun, což je euro 10. A to je biodynamický? To je biodynamický, mluvím o biodynamický. Statek v Málič. Docela pěkný statek. A pěkně to mají udělaný, docela do sebe uzavřený, mají krávy, mají moc pěkný jakoby sklady asi na 400 tun, 300 tun a 400, no skoro 1100 tun zeleniny. Jo, jakože si představte jakoby jenom, kdybychom jsme chtěli zainvestovat ty sklady, jakoby, ale kdybychom to zainvestovali, tak pak prostě budeme se muset otáčet, že? Pak budu muset mít třeba 4 hektary té mrkve, aby se to prostě pak jako vrátilo, že to jsou milionové investice. Ale o to nejde. Já jsem chtěl jakoby dospět jenom k tomu, abyste si uvědomili, že vlastně, že to, jak pěstovat biodynamicky, ještě může mít jako různé rozměry. Jakože, že nelze v dnešní době předpokládat, že biodynamicky jde pěstovat bez strojů například. Že jsou farmy jako v západním Německu i ve východním, kde se o to pokoušejí, nebo kde to i funguje, a pak je to vlastně určitou komunitou podporovaný způsob, že vlastně, že ten člověk to dělá a někdo si od něho tu zeleninu kupuje, protože to dělá on a on to dělá na takové výměře,
a v tak malém rozsahu, že jeho to uživí a nezrujnuje, že to bude dělat takhle dál. No, jinak z hlediska udržitelnosti, jako třeba práce s koněm v tom zelinářství, je udržitelná a je i ekonomicky jako vlastně udržitelná. Jako z hlediska dlouhodobého. To není věc, která byla úplně neudržitelná. Jakože pěstovat ručně nebo s koněm. No. Takže jako princip, co jsem chtěl vlastně říct tomu, jak pěstovat biodynamicky, je, že vlastně poznat ten svůj organismus, to svoje pole, to svoje políčko, to svoji zahrádku, porozumět mu a pak jakoby může člověk začít pozorovat, co tomu chybí, tomu organismu, a pak se může podívat, dejme tomu, do té pokladnice těch preparátů, které Steiner odkázal, a nebo může hledat v přírodě, jako kdyby už byl schopen mít rozvinutou tu schopnost jako vnímat to, o čem jsem mluvil, jako tu schopnost vnímat to, co je za životem, to, co je za těmi elementy, tak tam jsou určité síly, které to utváří, které to vlastně nesou. A pak by přímo ten organismus by mu mohl dát návod, jako kde v tom organismu je ta léčivá substance, kterou ten organismus potřebuje. A pak třeba by mu intuice dala, co s ní má udělat. Že to by bylo podle mého nejpřirozenější způsob, jak pěstovat biodynamicky. Že ze svého vnitřního hledání a ze svého vnitřního živoucího vztahu k tomu kusu půdy nebo k tomu organismu, který člověk pečuje, vidí, co ten organismus potřebuje a je schopen to sám nalézt v nejbližším okolí anebo přímo uvnitř v něm. Že ta biodynamika, jak je dnešním způsobem aplikována, tak je často jako dogmatologicky jako aplikována, že prostě existují v Německu firmy na postřik biodynamických preparátů, že si prostě zaplatíte nebo zavoláte si poradce, začínáte podnikat, jdete, máte podnik. Co bude nejvýhodnější? Řeknou biodynamické podnikání, OK, tak budeme to dělat biodynamicky, co k tomu potřebuju. Zavolá si firmu, která mu aplikuje tyhle ty biodynamické preparáty. To prostě takové farmy existují. To prostě není jakoby chiméra. To prostě tak na západě už funguje. A prostě výsledný produkt pak bude mít tu certifikaci Demeter, která je prostě samozřejmě jako přidaná hodnota a která je nejproduktivnější. A tohle to mi přijde mnohem míň vlastně biodynamické, nežli člověk, který má vztah k nějaké zahrádce desítky let a pěstuje tam vlastně to, co vlastně potřebuje a dává tomu, co potřebuje ta zahrádka, což je vlastně princip vlastně člověk. Mm-hmm. Když vlastně o tom mluvíte, o tom se vlastně v té půdě, tak ale nepracujete tam jenom vy, to jsou tam, že jo, asi jiní, a jestli jako i oni vlastně to mají takhle, anebo vy jste tam ten styčnej bod, jo, jestli vlastně. Je to postavené na individualitě, jako každý statek je postavený na individualitě, nemůžete, jak říkal Petr, lusknout a vznikne společenství, které se budou shromáždit kolem ideje. Takže vždycky tam musí být člověk, který nese ty intence a impulzy. A ten člověk pak jako hledá ve světě, dejme tomu, nebo společný. Jako to platí, proč to nefunguje ve vesnici, tak protože vlastně tam nejsou ti lidé, kteří by nesli společný impuls. To prostě nemůžou. Oni ho prostě nemůžou nést, ti lidé. Protože nemají prostě v sobě osudově ten předpoklad k tomu, aby to nesli společně s námi třeba v těch kopistech. Oni s námi moc rádi, někteří pronesou tu slavnost nebo to díkuvzdání. No, díkuvzdání spíš jakoby třeba některou naši vánoční nebo velikonoční jarmark, co děláme. Ale jakoby nemají tu schopnost jako vlastně jako pochopit nebo přijmout vůbec to, co děláme, protože vlastně nemají o to zájem. A nemají ani jakoby
proti, my se třeba nesetkáváme s tímhle, co říkal Petr, protože my máme fakt jako hodně silný ten sociální impuls a ten sociální impuls je u nás dominantní, takže ti lidé s těmi speciálními potřebami nás natolik chrání, že vlastně nevzniká žádná velká nevraživost vůči tomu našemu zemědělskému impulzu, protože ten zemědělský impuls je vždycky přidružený až tomu sociálnímu u nás. Jinak tomu pracuje u nás jakoby přes sezónu okolo 20 lidí na tom poli. Jakoby z toho je 12 jakoby bývá dobrovolníků, kteří máme takové dobrovolnické workcampy mezinárodní, s kterými už pracujeme leta. Takže ti dobrovolníci to mají velmi silně často, jako nevědomně a často prostě jakoby, ale jakoby taky to musím já přinést k ním, protože jinak by to nemohli mít. Prostě to neexistuje pro ně. Takže ten impuls musí jim někdo ukázat. Hele, tady je země a vy k ní můžete mít nějaký vztah. A to jim musí někdo ukázat, protože oni ho nemají. Oni nemají žádný vztah. Třeba přijedou z New Yorku nebo přijedou jako z velkých měst a prostě ten vztah nemá kde vzniknout. Oni nemají kde vytvořit ten vztah k té zemi, vztah k životu, vztah k rostlinám. Oni to prostě nemají kde. Takže tenhle ten vztah jakoby musí u nich, musí se do nich zase to semínko, které během těch třeba 14 dnů, co tam u nás jsou, může aspoň sklíčit, když mají prostě chuť a chcou ho trochu zalívat tím, že tam u nás pracujou. Ale... No a pak ti naši spolupracovníci, to je příběh sám pro sebe, že ale to není to taky prostě jenom tak vůbec najít lidi, kteří by byli loajální a schopní vydržet to tempo, protože my jedeme celou sezonu, neděle všechny, soboty, když je potřeba, tak jdeme do večera, když je potřeba, tak prostě jako tam zůstanou, prostě řeknu, a musím to říct já, oni tam nezůstanou sami ze sebe, oni mají prostě pracovní dobu, od do, a když já jim řeknu, jako Petě, zůstaneš tady, tak Petě mi řekne ne, nezůstanu tady. A prostě nemůžu od něho chtít, aby papouškoval prostě nějaké dogmata, které prostě já mu řeknu. Ale je schopen prostě udělat tu práci, udělá ji jakž takže rád a je určitým způsobem šťastný v tom, co dělá. A můžu mu dát jako ten lidský přístup jakoby skrze sám sebe, že prostě k němu přistupuju lidsky, snažím se reagovat na jeho životní potřeby a snažím se ho vnímat úplně jako sobě rovného člověka a ne z nějakého patra, jako jsem tady šéf. I když často oni to potřebují, oni prostě potřebují mít jakoby nad sebou ten obraz, jako se šéf. Prostě proto, aby nemuseli nést tu odpovědnost. Principiálně tak. Ještě to nějaký jako konkrétní věc, který jsi jako aplikoval, nebo jo, jak jsi říkal, že se musíš nacítit a že to každý jako má No, tak asi nebylo to nějaký jako období, než kterým si to procházíš a hledáš vlastně co a jak dělat. No. Třeba nějaké jako věci, na co jsi přišel. Ty spíš jako konkrétnější co, jak pěstovat, nebo jestli... To jsou fakt jako pak konkrétní otázky, jakoby, že vlastně vůbec té zeleně, jak říkám, jsem se byl schopen jakoby vykovat, jakoby, ale vlastně i taky vykovat sám sebe v tom organismu, takže jako spousta věcí, které fungují u mě, třeba když ti budu dávat návod na pěstování květáku, tak ti můžu na 100% říct, že u tebe fungovat nebude. Je to hodně individuální? No je to o tom, že jsem ten organismus se to naučil, že jsem naučil růst, ten květák. Ale prostě trvalo mi velmi dlouho, protože jsem pěstoval žlutý květáky, jak říkal Petr, mechový a prostě vždycky jsem chušel z toho pole, z celé té výsadby 180 rostlin nebo 250 rostlin, jsem nesl jeden žlutý květák a ten sosed mě zastavil a vždycky říkal, a nechci si vzít tady tenhle květák, to zhnilý, co mají růst. Jako, že to bylo prostě opravdu jako vlastně velmi, velmi útrpné jakoby pěstovat, že prostě fakt jako tam byly nemoci a prostě třeba brokolice jsem měl jako fakt tisíce rostlin, které se mi nepodařily vypěstovat. Tisíce. A prostě už jsem říkal, už nebudu ji pěstovat. Nikdy už ji nebudu pěstovat. Nikdy. Prostě osmkrát vysázíte za tu sezonu a všech osm běhů vždycky špatně, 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 špatně. Ale prostě pak jsem řekl na jaře, tak jo, ještě to jednou zkusím. A vyřezal jsem mi úplně všechno na to jaro. A od té doby už mi brokolice jde. Jako
kolik teda je zhruba, co by jsi kvěli, jako jenom jsem ti chtěl přivést tomu, že jakoby ty zkušenosti, které já jsem nazbíral v rámci toho organismu, nejsou přenositelné. Jako jsou tam přenositelné metody, že třeba používáme netkanou textily jakoby na zeleninu, a to jsou metody, které jsou běžně dostupné jako pro kohokoliv, kdo pěstuje jako ekologicky. Jak říkal Petr, já se tomu vlastně kloním, že jakoby pokud někdo fakt jakoby už chce se tím zaobírat, tak je dobré, aby si vybral nějakou cestu a v té se jako zdokonaloval. Že třeba doporučuji knihu Zahrada jako mikrokosmos od Štorla, která prostě mě jako dala takový všeobecný základní vzdělání zelinářsko-zemědělský, a je to velmi hodnotná kniha, kterou si považuji, že mi vysvětlila třeba to jsou okoličnaté rostliny a motýlokvěté, a to pro mě jako bylo prostě jako okultní, protože jako se to učí většinou jako na těch školách, ale jak jsem neměl tyhle vzdělání, tak to pro mě fakt byla pak jako potrava, že já jsem vlastně už tuhletu knihu četl v rámci své praxe a spousta těch věcí to prostě bylo, že jsem je hltal. To pak člověk, když už to dělá, tak prostě a pak se dozvídá, a úplně ten opačný proces, že jako dělám něco a pak se dozvídám ty informace, tak mi přijde mnohem lepší, nežli jakoby předem si rozšířit obzor a poté to aplikovat. Protože pak jako člověk naráží na spoustu věcí, které by, nebo které dělá, aby nedělal tak, jak dělá, protože to ví, to, co by vlastně neměl vědět, proto aby to mohlo fungovat u něj na tom jeho hospodářství. Takže mnohem důležitější pro mě, nebo mnohem podnětnější pro kohokoliv, kdo začíná jakoby pěstovat vůbec jako takový, tak je seznámit se dobře jako s tím organismem, kterým to dělá, a rozhodnout se pro nějakou metodu, ať už to je permakulturní, ať už to je biodynamická nebo ekologická, rozhodnout se pro ní a jakoby do detailu ji poznat. Jako neskákat z jedné metody na druhou a brát si od každého kousek, to dle mého jakoby pozorování ve světě přináší jenom chaos. Jakože opravdu se rozhodnout, jako samozřejmě pak, jako už je rozhodnutý, tak už mu nebrání nic být otevřený vůči všem metodám a z každé si brát, jakoby, co potřebuje. Ale jakoby už mít předpoklad při výběru metody, že všechny metody jsou stejně vhodné, tak to je chaos plodící. A v alternativním zemědělství to nedělá, dělá to strašnou paseku mezi těmi lidmi. Prostě nejsou, nemůžu vést pak jako rozhovor s tím člověkem, že nevím, co on zastupuje. A jakmile mu předhodím, že on něco zastupuje, tak on se brání, že je vlastně otevřený vůči všemu. Pak vlastně není jakože o výměně zkušeností, ale je to vlastně o záměně jako zkušeností. Jakože že ten člověk si by si rád vzal, ale vlastně nemá pořád něco dát, protože vlastně není s to se spojit s nějakou tou, jak říkal Petr, s tím kořenem, no, s tou filozofií. Přijde mi to taky hodně zásadní, i když já jsem jako spíše praktik a opravdu všechno, co jsem jako dokázal u nás v tom hospodářství, tak je spíše jako toho praktického rázu, nežli teoretického, že já vůbec nemám tendenci jako vyučovat, spíš jako pozva roky mě, tak podívej, já to dělám takhle, tak pojď mi chvilku pomáhat a můžeš to chvíli dělat se mnou a možná se něco naučíš, možná se naučím něco já od tebe. Jako to je, že to je můj jako způsob v tuhle chvíli jako sdílení z toho, co jsem nabil. No, ještě k těm praktickým věcem. Určitě práce s kompostem je... Probleskla nějaká věta o tom, že jste se potýkali s nějakými nemocemi těch rostlin. Ale to jste nějak uměle pozdravovali? Ne. To je způsob, jakým já pracuji s tímhletím pojmem. Já jsem na ně viděl, že to jsou nemoci. Když jsem to zjistil, jak jsem to vlastně ani nějak tak jakoby hodil za sebe. A jako vnímám v tom vždycky, když ta rostlina nějakým způsobem strádá, nebo když něco chybí, tak to vnímám jako buď jako nějakou svoji chybu, což třeba měli jsme nádorovitost u Košťálovy, na to bylo způsobené tím, že jsme koupili prostě sarbovače od souseda.
to bylo prostě jenom tím, tak jsme je stačilo je vyvápnit a už jsme je nikdy v životě neměli. V žádné další sezóně, nikde, ani na tom místě, nic. Prostě jednu sezónu a prostě kvůli tomuhle, jediný, jako víš, jako ta příčina. Jako úplně jednoduchá, pragmatická. Ale jako pak jsou nemoci rostlin, které souvisí právě s tím okolím. Třeba je tam je třeba fakt velmi silný tlak některých škůdců, dá se říct, nebo některých mušek a tak. A to řeším tou textilí. Jakože vlastně, já tomu říkám taková vádorská školka, vlastně vychovám zdravé rostliny, které nejsou tím tlakem okolí jako pokřivené, nebo třeba když jsem to dělal bez toho, tak třeba u kedlubnu já jsem měl pak třeba 50% okusu, s tím pádem strašně nevyrovnaný růst, pak tam bylo strašně moc vlastně napadení ještě v té rostlince, která byla úplně malinká a pak vlastně z toho bylo fakt jako třeba 10-15% prodejný a zbytek to bylo prostě ani na zpracování do kuchyně a tak. A já prostě třeba teďka my produkujeme zeleninu, která jako musí být jakoby stejná jako ta sousedova. Jako třeba, ale jako letos se mi třeba povedl takový, poslední 3 roky už to je jako fakt dobrý, akorát že na to povodeň loni. Tak to byla taková dost demotivující. Ale v nejvyšší sezóně jako je první, jako to, když máte všechno vysázené na poli, zainvestovaný 3/4 milion a prostě všechno pryč, tak jako to je demotivující. Nemyslím si, že to je jako škodlivé, nemyslím si, že to bylo to vlastně úplně výborný impuls pro celé to naše zemědělství a tak dále, ale demotivující totálně. Jako no, asi 14 dní mi trvalo, než jsem se s tím jako vnitřně vyrovnal a pak už to bylo dobrý, ale fakt to vezme člověkovi všechno z rukou. A to já jsem takový vědomě odevzdal, vědomě jsem to tady vrátil a nemám s tím takové jako spojení vlastnické, jako že bych tam měl tyhle ty věci. Prostě já vím, že to není v mých rukou. To je jako možná i trošku odpověď na ty nemoci a tak. Prostě jako já někde udělám chyby a pak tyhle ty třeba ty sarbovače, jo, to byla moje chyba vlastně. Jako že jsem to neudělal, že to mě mohlo napadnout, prostě vyvápnit, nic víc. Ale jako pak jsou věci, jako což je třeba... Dřív to bylo 80% chyb, teď je to třeba 45% chyb, které udělám jako já. Buď že něco opomenu, nebo něco udělám špatně, nebo ve nesprávný čas, nebo zapomenu to třeba sklidit ve správnou dobu, nebo prostě mi vybuchne odbyt na to, tak tam zůstane moc dlouho. Jo, tak tohle bylo dřív hodně, jako fakt těch 80%, to bylo hlavně moje, jako tady jsem to učil a tady jsem to nějak poznával. A teď je to těch 45% a ty jsou způsobeny tím, že prostě ten organismus jako není, buď 20% já beru úplně normální, jako 20% je úplně v pohodě, prostě to je vždycky a je to dobře. Těch 20% vždycky vám prostě něco vybouchne, třeba letos vybouchla kukuřice, vybouchly totálně nějaké rané věci, něco raného prostě totálně vybouchlo. Ale jako prostě fakt jako do těch 20% úplně, to bylo možná to, co vybouchlo úplně, bylo třeba do 3%. Jako, že jsem prostě třeba kukuřice, jsem ji 3x vyséval a prostě vůbec nevzešla, třeba jednou jsem vysel 10 000 semen, a prostě vzešly z toho 4 kukuřice. Jo, jakože normálně. To bylo normálně certifikovaný Demeter osivo, jakoby, které by mělo určitě 98% zaručenou klíčivost. A prostě to nejde o to. Prostě kukuřice mě to stává. Jakože ona prostě, já někdy to vyseju a vyklíčí výborně. Ale třeba prostě naučit tu, vlastně vůbec vyučíte ty plodiny, jako zvlášť na malých zahrádkách nebo v neúrodných oblastech, tak určitě vůbec některé plodiny v tom organismu žít. Jo, to je velmi zajímavá věc, ale jako některé odrůdy, no spíš některé sorty, vůbec jako tam přitáhnout tu rostlinu, která třeba jako tam vůbec jako nepatří. Jo, to je, třeba my se snažíme o ten artičok už leta. Ale to se normálně zaplatí sadba. Jo, jako, protože já ho mám rád a pěstuju ho spíše na lékařské účely, jakoby,
jako léčivo, protože to je ajurvedsky velmi, velmi léčivá rostlina. Ale jako je to zelenina, takže se pořád pokouším i jako zeleninu pěstovat. Ale to se to více my jsme prodali 150 artičoků, jako, což je dobrý, to jsou nějakých 80 sazenic. Jo, takže prostě musíte vytvořit ať už vnější podmínky, ale i jako nemusí to být vždycky tím, prostě, že jakoby nemusí to být tím, že ty podmínky už máte vytvořený, ale prostě třeba Šimonovi z mrkve, prostě tam nerostla několik mnoho let, mu tam nerostla řepa červená. A až po třech letech, po čtyřech, prostě pořád byla tak krpatá, prostě strašně malinká a tak. A prostě všechno dělá pořád stejně. A po čtyřech letech, prostě nebo po třech, mu najednou vyrostla pěkná. Jo, a to nebylo to ničím jakoby zdůvodnitelný, jako že by něco udělal jinak, nebo nasal to na jiný záhon, nebo tak. To prostě bylo tím, že se tam prostě najednou, jako už ta, my jsme řekli, že se tam aklimatizovala jako materialisticky, ale prostě je to tím, že vy tam prostě tu bytost té rostliny přitáhnete. Prostě přímo jako si, jako tam ta rostlina se tam najednou naučí žít. A že třeba letos se mi podařilo fakt výborná věc s ranou zeleninou. To jsem fakt byl moc šťastný. Já už léta od toho našeho biodynamického semináře s tím Jorgem Schroederem, on prostě řekl, že tam máme obrovský přítomný element vody, a což prostě my jsme na Soutoku, všude tam voda, výborně to vzlíná, tak říkal, že by tam vůbec jsme nemuseli zalívat. A já to teda už jako pár let zkouším a víceméně mám dobré výsledky s tím. A letos na jaře se mi podařila věc, že jsme sázeli se sousedem stejně, vlastně stejné plodiny, a taky jsme sklízeli stejně. Ale on 8x zalíval plošně, jakoby milion litrů vody prostě tam vylil. Já jsem nezalíval ani jednou. Stejný velikosti krlubny, saláty, všechno, akorát u mě bez závlahy, u něj z závlahy. A to bylo prostě, ve stejný týden jsme sázeli, ve stejný týden jsme sklízeli. Říkal, tak, teď jsme to. Jako pro mě to bylo taková, jako by i pro něj to je takový, protože pořád jsme to sklízí takový fakt jako krpatý, ošklivý, prostě nevýnosný, prostě červavý. To fakt bylo, jako fakt těch 7 let to bylo prostě martýrium, jako si tím projít. A teďka fakt jako poslední 3 roky ten organismus je velmi zdravý a velmi dobře se těm rostlinám tam daří. Že jsou fakt jako, pěstujeme vlastně jako jediní v republice asi květák ve velkým, jako v kvalitě bio. Brokolici taky nikdo skoro nepěstuje, aby měl takovéhle brokolice, což my máme. To jako jsme, protože jako já jsem si to dal za úkol, proto jsem tu brokolici tolikrát vysázel. Jako, to fakt není jako příjemný, prostě si fakt, vemte si, že se vysázíte ty rostliny, 3x je okopete, prostě foliujete, prostě zalíváte je, prostě nic z toho, prostě vůbec nic. Ale jako vůbec nic, prostě, že neprodáte nic z toho. Ale prostě to se mi fakt jako dělo mnohokrát. Jako prostě. A to je jako velká výhoda toho zelinářství je, že máte mnoho zkušeností za jednu sezónu. Já jsem se už před lety pustil do ovocnářství a tam je to prostě na dlouho. No. Jako fakt jako jenom pozorovat to přibývání těch, jo, jakože to strašně na dlouho. A ještě vlastně tím, že jste teda jako součástí Kempfilu, a jak spolupráce, nebo co ti to dává, ten Kempfil, jaké ty zkušenosti, nebo... No vůbec všechno to, jako jak já mluvím a o čem mluvím, tak to je vlastně jako působnost toho místa na mě, jakože já bych vůbec jakoby jako Kempfil jako takový je koncept. A Kempfil v českých kopistech je už místo, které má svou svébytnost a má svůj osud. A tím osudem, s tím osudem já jsem se spojil a díky tomu, že jsem se s tím osudem spojil, tak prostě jsem mohl zažít spoustu setkání, mohl jsem dostat jako prostor jako k seberealizaci a mohl jsem dostat jakoby do rukou trošku určitým způsobem sám sebe. A to ne ve smyslu, jako, že bych si mohl dělat, co chtěl, ale jsem musel dělat úkoly, které přede mě předkládala ta výzva, ten. A to mě asi dalo nejvíc, jakože ani ne to, co jsem si vybral, protože já jsem si vlastně spoustu věcí v životě ani tak moc nevybral, ale spíš byly přede mě postaveny a dělej. A tak já jsem je dělal jako blbě, ale jako dělal. A díky tomu, že jsem je dělal blbě, tak a viděl jsem, že je dělám blbě,
a mohl jsem si prostě ty, na těch chybách se to naučit, tak, tak teďka ty věci vlastně, že ten organismus mě sám vlastně učil, jakoby tím, jak jsem mi říkal, jako ne jenom ten organismus, ale jakoby organismus té vesnice, dejme tomu skrze toho pána Kostku a tak. Ale jakoby skrze jenom ještě takovou drobnost tomu vztahu, že jak se mi narodil ten Jiří, jakoby se narodil u nás, jakoby po 40 letech se narodilo v té vesnici dítě. Jako, že jste rodili? No, zajímavé, jakože po 40 letech na matrice jakoby jsme zapisovali. Že prostě v té vesnici se nenarodil. 40 let. No, ale jako, že jenom mě, jako skrze toho Jiří, jakmile se narodil, tak vlastně už jsem toho pana Kostku nepotřeboval. Najednou jsem prostě měl přímou jako rodovou souvislost s tím místem. Že když prostě se chcete spojit s místem a už se tam nenarodíte, tak jako aspoň tam jako porodíte děti. Je velmi přínosné pro ten vztah k tomu místu. Jakože ty děti pak sami, jako vlastně tím, že vy jste s nimi spojení, tak vám dají velkou jak odvahu, jakoby, tak přímo souvislost, že najednou prostě s tím místem máte úplně jiný vztah. Prostě to je vlastně zajímavé, že to jsou vlastně takové elementární věci. Vlastně taky se to týká té biodynamiky, protože to jsou vlastně takové základy jako života. Prostě to je čas, který nějakou věc děláme. To čas, který věnuju tomu poli, čas, který pleju. Ten čas, jako, kdybych tam neplel tak dlouho a kdybych tam nebyl tak dlouho, tak bych vůbec ten vztah nemohl získat. A to se nedá obejít. To se prostě nedá obejít. Tam prostě musí proběhnout ten čas. To prostě stovky hodin. A pokud tam nejsou, tak tam není ani vztah. A to je prostě jako to, co vlastně, když si člověk myslí, že prostě může získat vztah nějakou vztah k zemi terapií a tak. To je prostě pro mě trošku taková směšná věc, protože prostě opravdu jakoby jenom péčí o tu zemi. Jakoby vlastně to, že se o ní starám, to máte jakoby s druhým člověkem. Jako nemůžete získat vztah k druhému člověku, pokud jakoby o toho člověka nebudete mít zájem, pokud toho člověka nebudete poslouchat, pokud o toho člověka vlastně nějakým způsobem nebudete duševně pečovat. A tak úplně stejně je to vlastně s jakoukoliv věcí a i s tou zemí je to tak. Že nemůžu k ní získat vztah, pokud si nebudu trávit čas a pokud se o ní nebudu starat. To je vlastně asi dvě doporučení, které mám. Jakoby poznat dobře, co mě předcházelo a co tam je v té přítomnosti. A pak jakoby, prostě pracovat na tom vztahu. A to přímo jako rukama. To je jako jediný způsob, jak ten vztah jakoby k zemi získat. Bez toho to nejde. A nejde to ani traktorem prostě. Jako, že nejde říct o člověku, který jezdí 40 let v traktoru, že prostě má přirozený vztah k té zemi. Má přirozený vztah k tomu traktoru. To jakoby často mají, fakt jakoby ti lidé jsou v tom velmi zruční. U těch starých zetorů prostě já fakt koukám, jak oni prostě to mají jako prostě vlezlý až do své bytosti ten traktor. A to u nových traktorů vlastně vůbec neplatí. Jakoby to je zajímavé, že to jako bylo vlastně velmi krásné, jak ti lidé byli spojeni s tím strojem, prostě velmi dobře ho znali, prostě věděli, kde co hafruje a tak. Ale prostě v dnešní době u těch John Deere to prostě nejde. Jako jo, tam zasvítí světýlko, musíte zavolat telefon, za 5 000 přijedou a za 15 000 vám to opraví a tím, že udělají vymění nějakou součástku malinkou, vy zaplatíte 15 000 plus 5 000 doprava. Oni jsou spokojení, vy ne? No, prostě tak dnes době funguje. A prostě vlastně jsme ze všech stran tlačení k tomu, aby jsme šli tou mechanizací. To je prostě v dnešní době, jak říkal Petr, tak ten pan Babiš, neboli tato sféra chemicismu se už dávno přesunula do technicismu, neboli vlastně to, co v dnešní době, jakoby, jako my tady zažíváme jako chemicismus, tak ten už vlastně je velmi oslabený v tom, jak to je dělaný jakoby třeba na západě. Na západě vlastně už neexistuje konvenční integrované a ekologické zemědělství. Tam existuje jenom ekologické a integrované. Jakože už tam už je
to všechno velmi silně kontrolované, jako třeba používání herbicidů a tak. Protože oni už to ví. A i náš stát jako vlastně s tím v politice jako počítá vlastně těch 30% půdy, která se nesmí rozvorat. Tak to je tak, no, prostě. Máme 30% půdy, který se jmenuje jako půdní fond, a to je půda, která se nesmí rozvorat. To je prostě jako takzvaná zásoba. Jakoby. No, je to dobrý, ale jakoby už jakoby je tam kalkul určitý. Takže prostě máme tady zásobu, kdyby. Jo, jakože. Nepotřebuju si dělat fond, pokud že tenhle fond jakoby přináší spoustu nešvaru, třeba když chcete dělat dobrý osevní postup a máte určité věci v tomhletom půdním tom, tak vy vlastně nemůžete rozvorat a nemůžete to točit. Vy prostě musíte to na těchhle půdních blocích udržet tak. No, no, takže tohle jsem vlastně chtěl v krátkosti jako přinést. No, jakože ten jak pěstovat biodynamicky tyhle ty dva aspekty. Jsou velmi důležité. Ještě nějak, jako je tam fakt spousta aspektů, které se dají ještě otevřít, ale... Je třeba možnost přijet na nějaký jako praktický, jak děláte nějaký workshopy, kurzy, nebo kdyby tady posluchači akademie měli zájem, že třeba můžeme dělat jako něco, kde ty fakt jako půjdou na to pole, teď si jako... Určitě my teďka se budeme snažit i o koncept komunitou podporovaného zemědělství, neboli budeme se snažit o to, aby u našich vlastně jako zákazníků nebo potenciálních zákazníků nebo prostě u lidí, které zajímá ta naše idea nebo ten náš kus země nebo prostě to ekologické zemědělství nebo to biodynamické zemědělství, tak aby u nich mohl vzniknout nějaký vztah k té půdě, nějaký vztah k tomu našemu hospodářství, k tomu našemu hospodaření, k tomu prostě k té naší zemi, jako kterou se staráme. A tohle bychom chtěli udělat v tuhle chvíli tím asi takovým nejlepším způsobem, který v tuhle chvíli je projevený ve světě. A to je ta KPZ-ka. Já jsem s ní dlouho měl problém jako s KPZ-kou, protože ona vlastně obchází to, čemu já jsem dlouho věřil, že to ještě může fungovat. A to je vlastně srdce ekonomického organismu. To je obchod. Vlastně obchod jako takový bylo srdce ekonomického organismu. A to prostě vždycky, když bylo, dokud bylo čistý, tak to všechno velmi dobře funguje, velmi dobře to proudí, velmi dobře to rozhání krev všude, kde je potřeba. Ale jakmile nefunguje, jakmile se stane zištné a jenom pro určité orgány začne zásobovat jako tou krví, tak pak vlastně vzniká rakovina nebo nějaký takovýhle zhoubný věci. No a my teďka se snažíme právě, ale teďka jsem si uvědomil, že to prostě v tuhle chvíli je jediný způsob, jak dovést člověka jako k tomu živoucímu organismu země. Protože ten prostě potřebuje člověka, potřebuje lidskou ruku, potřebuje lidské oko, potřebuje lidskou mysl, aby se jim zabývala prostě, aby se zabývali lidi krajinou, aby se lidi zabývali kulturní krajinou hlavně, kulturní, mluvím o kulturní krajině. Protože spousta lidí jezdí na výlety do přírody a užívá si neposkvrněné lesy a neposkvrněné džungle našich hor a tak. Ale vlastně nejvíc, kdo potřebuje člověka, je kulturní krajina, protože kulturní krajina bez člověka není kulturní krajina, ale je to krajina, která právě postrádá kulturu a stává se to kulturou strojů a to je prostě velmi smutné. Ještě jednou, já to dořeknu. To je prostě fakt jako velmi silný zážitek, jakoby to, jako to, jak jsem to řekl, tak prostě to, jako s tím se musí každý vypořádat, jakoby to vidíte všude. Jakoby jedete autobusem a vidíte to všude. Všude vidíte zemi, která trpí. Prostě bez ohledu, prostě všude. Jakoby u nás jakoby můžete zažít kousek země, který je v pohodě. Jako fakt v pohodě, teďka už jakoby v pohodě. Ale prostě všude, když jedete v těch stovkách hektarů, tak to prostě fakt zažíváte takhle. Jako když si proto otevřete vnitřní zrak, tak zažíváte půdu, o kterou se nikdo nestará, která pořád dává a dává a dává a dává a dává a nikdo ji neřekne děkuju, nikdo se o ní prostě nepostará jako člověk, nikdo prostě k ní nepřijde a prostě nikdo jí lásky plně jako nepojme do vědomí. To je prostě vlastně fakt strašně smutné, jako nepředstavitelně. Jako smutný obraz, který jako vlastně každou vteřinu ta země zažívá. A
A tohle to prostě jako mě vlastně motivuje k tomu, aby prostě co nejvíc lidí, vlastně ty komunitní zahrady mi přijdou moc krásné jako v tom, že vlastně jako aspoň kousek země je obhospodařovaný člověkem a ještě to slouží jako pro setkávání lidí. A ještě úplně úžasný, ještě tam ty otázce vlastně, jak jste ji položila Petrovi, prostě to, co by vytvářelo nebo jako spojovalo a znovu vytvářelo v lidech jako něco nového, co by je přitáhlo vlastně jako třeba k tomu společenství, tak to je nová kultura, že by prostě lidé založili tak silnou kulturu, jakoby jako kultura, že prostě zpívali, hráli, žili, prostě tak, jakoby, tak jako intenzivně, že by to mladou generaci natolik inspirovalo k tomu, že by to tak chtěla žít taky. To je vlastně jediný způsob, jak se to dá změnit. Vy prostě ukážete mladým lidem, že umíte žít tak, že to stojí za to. To vlastně nejde jinak, no, než prostě žít jako dobře. Jako. Stalo za to, aby člověk si stoupne, aby prostě z něho fakt jako sršila síla, aby prostě jako nebyl to nějaký hovňous, prostě, který se plazí tam jakoby v brázdě. Jakoby, protože to je jako to, co může jako změnit postavení zemědělce jako ve společnosti, je, že člověk pochopí, jakou mu může dát do rukou země sílu. Ale to nemůže jako být, to nemůže být transfer, jako představováno slabě, nebo to musí prostě fakt jako být cítit z toho člověka. Tak cítí země, že prostě fakt jako když dupnu, tak když plácnu, že to prostě fakt má sílu, že to prostě je, že ve mně prostě ta země jako by prostě je fakt jako hmotná. No a to, když prostě zažijou mladí lidé, tak prostě to jako může u nich vzbudit jako pocit jako úcty, a ne jako ke mně, ale k tomu, co mi dává sílu. A pak jakoby to můžu začít hledat, jakoby jako svůj ideál. A to prostě jako se nedá už říct slovy, to se nedá už říct jako přednáškou, napsat, zveřejnit to na Facebook, to prostě nefunguje. Prostě to funguje jedině z osobního setkání. A z osobního setkání, které prostě dává sílu. A to je třeba na čem já osobně jako pracuju. Máme, už jsme překročili ten druhý čas, já už bych to fakt jako uzavřel asi. Jako... No já mám tady ještě jednu takovou, čím jsem to chtěl, no co jsem vám tady napsal jakoby v rámci tady kolegia. To je ta, je to teda napsané Akademie soběstačnosti, já si myslím, že to bylo jako takový, moje poznámka, bych viděl, k čemu se to vztahuje. No. Ale budíš to tam. Vnímavost vůči síle, která utvářející život zní a vytvářející symfonii života pochopí život znící. Sám sebou milující živoucnost plnou milosti a každý vjem pomilován vnímavostí silou ctnosti, rozvíjející vše prostupující silou sil, chvílí chvil, v které byl prostoupen a uchopen v srdci, byl vjem plný sil, svět, který je tepem, miluje v přítomnosti. A statečně protepe se k ní, kde hovoří země znící, život hlasně hovořící k vnímavosti sil, aby země zbyl souzvuk mého života, znící v společné symfonii života má jistota.